Tak Soníčko. Spokojená. Klasická snídaně. My starší si potřebujeme před těma výkonama trošku odpočívat. Zaparkovali jsme to totiž tady v horské chatě. V chatičce vedle, tam takový zase kabinka malá. No a nastínáme se a vyrážíme. Nahrál jsem dvě videa, takže radost. Je to takový malý obchod, tak ať máte představu, co si můžete koupit. Tak, a to je všechno. Sudolí klasický stoupáč, ale teď jsme v jehličnatém lese, tak je to trošku jiný, není tady bahno. Zatím je tady víc kamenů, jako v Krkonoších. No, včera Lenička teda zařadila rychlost 5 km v hodině na posledních 13 km. A tam teda nahoře, jak bylo, že za 90 minut, jakože to sejdeme, tak jako myslím si, že jako docela šlo rychle. A měli jsme... Tak. Ne, 5 minut předem. Jako. A myslím si, že normální člověk bude tak 3 hodiny. Jako. S baťohem těžkým, jako. Ne, že jakože... S normálně jako těžkým baťohem ty lidi, kteří tady chodí, tak to teda nemůžou zvládnout prostě za hodinu a půl. 6,5 km, tam to byl krpál jako pořádný, i samý kořeny, schody, viď? No. Takže to jsme si dali 40 nakonec. Jo a dole, nevím, jestli jsem neřekl na tom videu předtím, tak to řeknu, to je důležitý. Dole fakt nejsou místa na spaní. A jediný tak je tam ten shelter, ale ten se má používat v nouzi. Tak otázka je, jestli by to byla nouze, jo. Ale fakt... Jo, tak... Tak... Ale nějaký, myslím si, 4 kilometry předtím, viď? Velký potok. Přesto byl můstek. Tak tam se dalo spát. Ale jinak... Ale jakoby dost nouzově, to bylo takový spaní. Jako... No mokrý to tam bylo, komárov totál teda. Takže... No, ale pěkný den to včera byl teda. Moc pěkný výhledy. Tak dneska už jdeme do toho hlavního centra horskýho, jakoby, takže by to mělo být extra, extra pěkný. A vlastně jsme si neuvědomili, že už 2 dny jsme za polárním kruhem. Tak jak jsme spali vlastně předevčírem na tom kopci, tak tam už jsme byli za polárním kruhem. Je tady fakt světlo. Chudáci ty lidi se tady jako nějak žijou, protože v zimě tady může být docela depresivní. Pořád má. Tak jo, tak jdem, Leničko, co? To je docela dost komárů teda. A to jsme tady po ránu. A nejsme tady v hlavní sezóně, takže asi v hlavní sezóně to bude trošku náročnější. Ale starají se o to tady pěkně. Prostě to, jako tyhle ty chodníčky, to je paráda. Dostáváme se do Laponska. Tady se můžeme někde přečíst. Nemůže to přečíst. Na druhé straně. Jo, tak. No, to je textík, tak si můžete pauznout a přečíst. Sem jdeme. Posledních 8 km jdeme plus minus takovou cestou. Vždycky je to nahoru kousek, menší kousek dolů, kde je rovinka. Nastoupali jsme 300 metrů. Naklesali 80. Ale je to takový RTP. Už se těšíme, až se dostaneme z lesa. Takže na tu hranici 700 metrů plus minus. Aby jsme zase mohli mít výhledy. Bohužel ještě z dalších 7 km musíme jít takhle lesem, než se dostaneme pryč. No ale kousek asi 2 km, 3 km. Tady tím směrem vedle nás má být jezero, má být kousek vedle něj, tak tam by to bylo taky pěkný. Tak už jsme u jezera.
Pojďme tu hledat nějaký spot, aby jsme si odpočinuli. Třetina je za námi. I když je tu těžký terén, ne jakoby kopce, má samý kameny už 13 km, tak co se zase jako nedá zapřít, tak to jsou tyhle ty mostíky, nemusí se nic brodit, tak je nádhera. Po 14 km se snad teda zlepšil, kežby, protože jak jsme včera samozřejmě šli rychle, tak venčku tahá trošku kotník. Není to přímo achilovka, je to takhle ke kotníku. Kloubu. A po těch kamenech teda dostala pěkně přidáno. Takže doufám, že už bude takový chodník, protože prostě takhle by to nebolelo. Vždycky, když to linku něco volí, tak já mám teda na houby. Tak snad se dá brzo dokupy. Anička se mě chtěla bavit. To je Moruška. Nás to koupíte v České republice. Akorát tam vyloženě psali, že nezaručují, že u nás poroste. Takže si zkusím tak nějakou ochutnat. Chutná to. Jabkem. Respektive malinou a jabkem. Kyanidem. Dneska jsme měli marmeládu. Výborná. Skoro 17 km od začátku trailu, teda jako toho dnešního, tak je tady odbočka na chatu a na mapě je značená normálně i pláž, tak jsem teda zvědavý. Jo, vezmu si. Pátu je takhle. Je tady docela dost lidí, takže bude míst na tvojku, co je dál. Jsme se odpočívali. Slenčko. Pokračujeme. Tam. Zase další mostík. To je hodně prima. Moc pěkný pramen. Nabereme vodu. A pokračujeme. Nevím, kudy jsme přišli, Aničko. Už nám tudy. V téhle sekci o poznání víc lidí. Tam někdo sedí, najdou dva. Tady je další. Je teď teda zase o to víc potů na stan, to se dá taky srovnit. No, teď jsme 23,5, 800 nahoru, 280 dolů. A teď zase pro změnu půjdeme dolů asi k támhle tomu jezeru. K dalšímu. Všem tady to je parádní most. Teplota dobrá. Skoro po 300 km mě přestává bolet koleno, takže klasika. Teď už jsem přeprogramoval mozek, aby noha poslouchala a chodila jak má. Takže už by se mohl chodit, ale bohužel Jinička má takový achilovce, trošku to tam má chytlý, tak jdeme tak na pohodu.
Tak doufám, že to bude v pohodě, protože na naší škále od jedničky do desítky je to mezi trojkou a čtyřkou. A tak jdeme vlažněji, aby prostě se to nějak dalo dokupy. Po 27 km je tady chata, to jsme ani nevěděli, toalety. Tady to musíme přejít a očekáváme, že to bude teda komárov jako pas. A potom bude taky nějaký ty potíky na spaní. Tak tady normálně už byli blíž tady jako, tak jim říkám, ať se otočí, že normálně i odvezu, že budu jenom pesimři. Počkej. A pak normálně řekli, tam máš jinou loď. Já říkám, tady vždycky jedna musí jakoby zůstat, ne. Takže já bych teď do tady té lodi najel, tak musím ještě jedna druhý břeh a přitáhnout sem. A víte, co je vtipný? My sem tak jdeme a tamhle normálně baťoch. Oni si tady nejspíš zapomněli vybavení. Takže ať si to užijou teda svině. Pardon, omluvte moji francouzštinu, pardon my French, ale tohle to jsou fakt kurvy. A to byly tady u té bojky, jako jo, to prostě si mohli podtočit. No. Jak se říká, karma je zdarma. Tak, nechtěli, tak já jim ho nevezmu. I když vlastně, možná by se mohl být tak hodnej, ale nebudu. Tak teď se snad stalo s boží pomocí, že tam jede člověk, tudíž Tomáš se nemusí vracet, protože to je fakt docela velká dálka a já jsem nechtěla, aby jsme se už jeli, aby se Tomáš vracel, protože by museli třikrát a je to fakt 40 minut. Ne, ale já bych nechtěla, aby se vracela. Tak snad díky bohu jsme zachráněni a Tomáš se nebude muset vracet, to by byla fakt skvělá zpráva. Tak už jsme z lodě, k incidentu potom ještě asi něco řeknu. Ale tady to se podívejte, tady krása. Už tady jdeme asi takových 600 metrů po takovém chodníčku, až od spoda od řeky. To je od řeky, od jezera. Jsme hotoví teda, protože jsme na 40 asi 1-2 kilometrech. A to, že jsme měli pozdní start, tak na konci Janička se nasadila samozřejmě tempo, PCT tempo 5,7, 5,8 km hodině, kopec, nekopec. Takže jsem teda jel. A tady je vlastně chata, takže tam asi budeme spát. Tak je to desátý. Tady vedle 7,5 km od nás, tak je ten slavný skirf.